Zajímavosti ze světa her vám přináší herní kupony CZ. Dneska se podíváme na něco speciálního. Určitě to všichni znáte. Všechny hry dohrané, všechny Sterakovy videa zhlédnuté a peníze na nové hry jste utopili v balících do Ultimate Teamu. Venku je sice krásně, ale vaši kamarádi v lepším případě nemají čas a v tom horším jste je ještě nepotkali. Naštěstí je tu ale 21. století plné moderních technologií a zábavy vytvořené přesně pro nás, hráče. Tohle je Altap a my si ukážeme, co podniknout, když už nám počítač nestačí. Začneme něčím, co všichni určitě moc dobře znáte. Jsou to již 2 roky, co bylo vypuštěno do světa monstrum jménem Pokémon Go. Na svět se přiřítilo jako čistý blesk z nebe. Hráli mladí, staří, dokonce i psi hráli. Prostě najednou všichni hráli. Někteří možná až moc. A stejnou rychlostí, jakou sláva těchto kapesních monster vyrostla, byli Pokémoni zapomenuti a nevratně vymazáni z našich telefonů. Rok po vydání už ve hře zbylo pouze 10% původních hráčů. Pomale se ale všechno obrací a Niantic, tvůrce tohoto mobilního hitu, hlásí čím dál častější návrat bývalých hráčů. Pojďme se tedy podívat, co se za ty 2 roky změnilo. Tím největším rozdílem od roku 2016 je to, že hra konečně funguje. Už žádná půlhodinová loading stránka, už žádné GPS nenalezeno. Servery jsou optimalizované a všechno šlape jako hodinky. Také se konečně objevují i jiní Pokémoni než Weedlové nebo Pidgeové. A to není jen proto, že ve hře je již 3. řada Pokémonů, ale také to, že počasí ovlivňuje spawn Pokémonů. Chcete tady nového Squirtla? Počkejte na déšť, nahoďte pláštěnku a hurá do ulic! Přibyly dokonce i questy za speciální předměty či za legendární Pokémony. V gymech jsou teď raidy, kde se postavíte společně s ostatními hráči nějakému tomu mega ultra silnému Pokémonovi, abyste si potom mohli v Pokébalu odnést nového cenného člena vaší Poké rodiny. Změnil se i souboj v arénách či výběr odměn za držení gymů. No, je toho prostě spoustu a to jsme ještě nevyjmenovali všechno. Pokud se vám tedy před 2 lety nápad líbil, jenom vám to přišlo jakési nedotažené, možná je ten pravý čas to vyzkoušet znova. Třeba se vám je podaří chytit všechny a stát se tak mistrem Pokémonů. Máte rádi superhrdiny? Samozřejmě, že máte, kdo by taky neměl. Teď se totiž vydáme na pořádnou jízdu společně s DC Justice League. Budeme se ale proto muset vypravit za velkou louži do země cheeseburgerů a 20 igelitových tašek ke každému nákupu. Zde se totiž nachází atrakce zvaná Justice League Battle for Metropolis. Poprvé byla spuštěna v roce 2015 v texaském zábavním parku Six Flags Over Texas, patřící pod skupinu zábavních parků společnosti Six Flags. Tato společnost je vůbec největším řetězcem zábavních parků na celém světě. Mimo Ameriku vlastní tyto amusement parky například v Mexiku, Číně nebo v Africe. Vraťme se ale k Justice League. Jedná se o jednu z nejmodernějších 4D interaktivních jízd na světě. Jako rezervní tým se postavíte po boku Supermana, Batmana a ostatních DC superhrdinů takovým zloduchům, jako je Joker nebo Lex Luthor. Ještě než usednete do vašeho bojového vozidla, jste předvedení před androida Victora Stonea alias Cyborga v životní velikosti tak dokonale zpracovaného, že začnete shánět číslo na Markuse, aby ho vysvobodil. Následně se ozve Joker a vaše jízda začíná. V průběhu dalších asi 4 minut společně s ostatními hrdiny projedete skrz plameny Jokerův plyn smíchu až do metra města Metropolis, abyste parouchy dopadli a stali se tak čestnými členy Ligy spravedlnosti. Konečně ale k tomu, proč je to pro nás gamery zajímavé. Součástí vozítka jsou i zbraně a každý člen rezervního týmu musí střílet po dronech či zloduších ohrožujících celou misi. A aby to byla pořádná zábava, na konci jízdy se dozvíte, jak se si vedli jako jednotlivci, tak i jako vozidlo v rámci celého světa. Takže se pořádně snažte, protože pokud nechcete znovu stát hodinovou frontu, na překonání rekordů máte jen jediný pokus. Jen těžko hledat malý technologický zázrak a nepodívat se přitom do země zapadajícího slunce. Není tomu ani 5 roku, co bylo v Japonsku otevřeno vůbec první muzeum digitálního umění na světě a jedná se doslova o vstupenku do úplně jiného světa. Dobrá, není to úplně přímo herní zážitek, přesto vytváří něco tak krásného a jedinečného, že jakmile vstoupíte do těchto prostor, svět za zdmi okamžitě zmizí a vše, co by vás mohlo v ten moment zajímat, je uvnitř. Jedná se o obrovský komplex velikostí 10 000 čtverečních metrů, ve kterém pracuje 520 počítačů a 470 projektorů a ty vytváří naprosto nový a výjimečný svět. Rozdělený je na 5 spojených zón.
Projít se můžete světelným vodopádem, počítačem vytvořeným lesem nebo polem. Jiná zóna, nazvaná lampový les, vpustí návštěvníka do prosklené místnosti plné překvapivě lamp, které svítí různými barvami, navíc se odráží v zrcadlech a vytváří iluzi nekonečného lesa z lampiček. Naší oblíbenou částí se stal místní čajový koutek, kde světelné efekty nechají ve vašem šálku vyrůst třeba nádhernou růži. A pokud patříte mezi ty, kteří se již starají o své ratolisti, tak i zde najdou svůj koutek. Například ve zdejším akváriu plném ryb a jiné mořské havěti vytvořené samotnými dětmi. Dobrou zprávou je, že za podobným zážitkem nemusíte cestovat přes celou Asii, stačí půlka Evropy. Nedlouho po Japonsku podobný projekt vznikl i ve Francii a to je pro mnohé z nás jistě mnohem dostupnějším místem. Takže místo výšlapu na Eiffelovku hledejte světelné umění. Ale i tu Eiffelovku sfoukněte. Hele, Stéro, já ale nechci letět přes půlku světa, abych se projel i na nějaké houpačce nebo koukal na nějaký světýlka. Dobrá tedy. Možná tomu budete jen těžko věřit, ale i u nás se dají zažít velké věci. Ve středních Čechách leží malé městečko jménem Malešov. Nachází se asi 20 km od města, jako je Sázava, Užice, Ledecko, Rataje. Tak co, máte to? Už víte, o čem bude řeč? Samozřejmě Kingdom Come. V Česku se přece v roce 2018 nic jiného neřeší. Nutno podotknout, že zaslouženě. Spojením tohoto českého herního hitu a interaktivního divadla vzniklo u nás něco jedinečného. Real Life DLC. Na svědomí je má česká firma The Chamber, největší český provozovatel únikových her. Vývojářům, pokud se je tak dá nazvat, už delší dobu ležel v hlavě nápad na velké RPG ve skutečné středověké tvrzi s opravdovými středověkými postavami. Náhoda tomu chtěla, že ve stejnou dobu probíhal vývoj ve studiu Warhorse a tak dali své nápady dohromady a vznikl Kingdom Come Experience. Jak už jsme již dříve zmiňovali, jedná se o interaktivní divadlo z prvky únikových her. Zapojit tak budete muset jak mozek, tak svaly nebo nějaký ten důvtip. Na malé tvrzi v Malešově se totiž otevřela jakási časová kapsle a skrze ní se k nám pomalu vkrádá středověk. Je tedy nutné tenhle problém vyřešit, aby tahle doba bez Facebooku a YouTubeu nepostihla celý svět. No to by byla prostě hrůza. Jako správné RPG máte k dispozici nejen hlavní příběhovou linku, ale i vedlejšáky ve formě lukostřelby, alchymie nebo toho proklatého lockpickingu. A pokud vám to půjde jako Jindrovi, tak bůh s vámi. Samotná hra trvá asi 3 hodiny. Poslední hrací den v roce 2018 sice již máme za sebou, ale můžete si být jistí, že se brzy vypíšou nové termíny na rok 2019. Navíc samotní tvůrci slibují neustále updateování a pečování tohoto světového unikátu. A ani vám to nezabere další místo na disku. I další atrakci v našem seznamu můžete najít v naší domovině, konkrétně v Praze a to až v 16. století. Pokud zrovna nemáte doma v Kumbále zavřený stroj času, nevadí. Hračkářství Hemlis v centru Prahy pár takových vlastní a určitě je vám rádi zapůjčí. Vy se tak můžete vydat rozluštit tajemství bájného Golema. Představujeme vám Golem VR. Jedná se o vůbec největší hru v Evropě svého druhu. Podobné kousky pak už můžete najít třeba jen v Londýně nebo v Dubaji. Jak už název napovídá, vaším strojem času budou VR brýle, přesněji se jedná o Oculus Rift, který vás přenese do Prahy slavného císaře Rudolfa II. Habsburského, se kterým je úzce spjata pověst o oživlém hliněném monstru stvořeném mistrem Lévem, které mělo chránit pražský židovský lid. Určitě všichni znáte pohádku Císařův pekař. Zde se vydáváte po stopách již zmíněného tvůrce Golema. Projdete se tak třeba po Karlově mostě a to prosím bez davů turistů. To se vám asi jinak nepodaří. Navštívíte třeba i místní tavernu nebo židovský hřbitov. Připraveno je dohromady 8 unikátních místností, ve kterých je také potřeba vyřešit sem tam nějakou hádanku, aby vás hra pustila do další části. A teď přichází ten unikátní faktor tohoto projektu. Celou dobu se pohybujete v místnostech přesně vytvořených a designovaných podle toho, co vidíte ve své virtuální realitě. Dotýkáte se mříží? Skutečně v rukou ucítíte železo? Stojíte na mostě? Od vody na vás fouká jemný větřík. Těchto detailů je ve hře spousta a umocňují tak požitek z toho, že v té historické Praze skutečně jste. Vývojáři z českého studia Diver Labs nám ukázali, jak správně využít technologii virtuální reality. Takže kluci co, kdy už konečně přijdete s tím skutečným animem? Je až neuvěřitelné, jak technologie a zábava za posledních pár let pokročila. O věcech, o kterých jsme si dnes povídali, nesměli ani naši rodiče. Zůstává tedy jen otázka, kam dál se to ještě může posunout. Jak se třeba budeme bavit za 5, 20 nebo 50 let? Určitě nám dejte do komentářů vidět, co si myslíte vy. A taky, jestli jste už zkoušeli některou z těchto atrakcí, nebo máte zkušenost s jinými. My se těšíme na vaše reakce. Tohle byl Altap a doufáme, že se brzy zase uvidíme u dalšího videa.